Zeli, já si začnu tím zlomovým momentem ve druhé třetině. Dvě branky během 19 vteřin. Co se tam stalo? Obě dvě branky padly po našich chybách, že jsme byli nedůslední v soubojích jeden na jednoho. Trošku jsme to vypustili, si myslím. A oba dva góly byly po našich chybách, které dělat nechceme, a stejně jsme udělali zase. Nevím, co víc tomu říct. Láďa Romančík před zápasem varoval před tím, že Litvínov bude čekat na breaky. Ono se to víceméně potvrdilo, zejména ten gol Mišáka z dorážky byl taková breaková situace. Tak mrzí to o to víc, že jste se na to mohli připravit? Právě my jsme se na to připravovali a nedodrželi jsme to. Nevím, z jakého důvodu. Celý zápas vlastně nám skoro ujížděli, my jsme je furt dobruslovali v těch breakách a nevím, příště se na to musíme připravit líp. Vypadalo to, že jste úplně vyklidili pozice po těch dvou gólech. Jak těžký je se do toho zápasu vrátit po takovéhle facce? Tak po každý je to těžký, ale já si myslím, že to ten tým naopak, když se třeba prohrává, tak se myslím si, že my se umíme nabudit a o to víc nás to žene dopředu, že chceme prostě srovnat a dokázat těm lidem, že to otočit dokážeme. A není to právě trošičku paradoxní, protože vy jste ty zápasy otáčeli, ale v těch posledních třech jste naopak vždycky vedli po první třetině, tak je to nervozita nebo co se stane? Ono je to jak na horský dráze, my jsme kolikrát prohrávali 3-0, pak jsme vyhráli 7-5, jo, pak jsme se vedli 2-0, pak jsme se prohráli 3-2. Jo, furt je to máme, já si myslím, že máme nejhorší druhý třetiny, jo. Že vždycky v té druhé třetině nějak vypustíme a pak se chceme vracet zpátky do toho zápasu a to už je pak těžký hodně. Když to vztahnu k tobě osobně, ty jsi neměl na začátku sezony jistý to místo v sestavě, přece jenom patříš mezi ty mladší hráče, zahrál jsi s Šance ligu, tak jak se zatím zžíváš s extraligou? Tak místo nemám jistý ani teď, to tady nemám, nebudu mít jistý nikdy, teď momentálně v téhle sezóně a snažím se tady udržet a užívat si každý moment, kdy můžu hrát tu extraligu a jsem rád, že dostávám víc a víc prostoru a jsem za to rád. No. Já vím, že spousta kluků na statistiky tolik nekouká, ale tobě se to docela povedlo, vletěl si do toho v podstatě co zápas, to nějaký bodík, asistence, tak pomohlo ti to třeba na psychiku, na sebevědomí? Určitě, já na to teda se snažím taky nekoukat, ale samozřejmě, když tam ty bodíky padají, jako padaly ze začátku, tak to nejde se na to nedívat, jo. Takže jsem vždycky, a určitě na sebevědomí to pomůže, myslím si, že jako hodně, no. Co k tomu rozhodujícímu okamžiku, jste se tam sjeli vlastně dva, chtěli jste vypíchnout ten puk do středního pásma, ale úplně jste zapomněli vlastně na Petru Žáka, který už v té chvíli stál před bránou. My jsme se o tom bavili teď s klukama, já bych neřekl, že jsme ani zapomněli, tam vznikla taková náhoda, že jsme si mysleli, že už máme ten puk na hokejce a právě proto jsme se tam sjeli, tam vlastně já s Láďou z Vikunde jsme se tam sjeli, Láďa si myslel, že už ten puk má, on do toho ještě píchnul a nakonec to rozkákalo až před tu bránu, kde vlastně stál už hráč a se prostě stává ten hokej. A jak moc těžký byl tenhle ten zápas psychicky, protože vy kdybyste nedali ten vyrovnávací gol, tak jste najednou se sunuli až na samé dno tabulky. Uvědomovali jste si to, že prostě z tohle zápasu musíte bodovat aspoň jakkoliv? Tak určitě jsme si to uvědomovali, že jo. My se připravujeme na každý zápas stejně a chceme bodovat v každém zápase úplně stejně, jo. O to, jako, to si myslím, že to není nějaký jako speciální zápas v tom, že bychom si říkali, jako teď půjdeme a pak můžeme vypustit to vůbec, ale tak asi určitě jsme si uvědomili, že můžeme spadnout až dolů a uděláme všechno pro to, aby jsme nespadli. No. Já vlastně narážím na to, jak moc jste šli výkonem dolů, potom kdy oni to otočili za 19, že tohle vám nemohlo jako ještě víc nabourat to sebevědomí. To si nemyslím, že vám to nabourá sebevědomí, my na to nemyslíme, na tyhle věci si myslím, jako, že bychom mohli vůbec, my o tom ani nepřemýšlíme, že bychom spadli někam dolů a hráli o posledního fleka. No. My hrajeme pořád o předkolo, si myslím. A asi tak.